Dobrý den, v březnu je velice důležité se zaměřit na žlučník. Ten ovlivňuje naší duševní pružnost, má velký vliv také na bolesti hlavy, kterými hodně lidí trpí, má různé migrény, ale také působí na problémy v kyčlích, působí také na naše trávení. Teď se naučíme postupy podle čínského cvičení, které jsou zaměřené právě na regulaci funkce našeho žlučníku. Postavíme se, naši ramen uvolníme a nyní spojíme takhle všechny prsty, aby se dotýkaly a v ruce si dáme takhle před tělo, lokty směrem dolů a prsty směrem nahoru. A nyní jdeme takhle vzhůru, pohybem rukama, tady ty prsty rozevíráme a nyní budeme natáčet trup na levou stranu, budeme natáčet trup teda, díváme se zároveň i hlavou do zádu a těma rukama jakoby točíme. Já to ukážu, jdu na levou, dívám se za sebe, točím takhle dlaněma, vracím se na zpátek, srovnávám dlaně a to samé na druhou. Točím dlaněmi, natáčím trup, dívám se za sebe, vracím se nazpět, spojím všechny prsty a jdu opět dolů. Můžeme se uvolnit a můžeme opakovat, opět si dáme takhle ruce, prsty se dotýkají, ano, a nyní jdeme vzhůru, prsty rozevíráme, natáčíme se na levou, podíváme se dozadu, točíme i dlaněma, vracíme nazpět, srovnáváme dlaně, jsou naproti sobě a to samé na druhou. Dívám se za sebe, vracíme, spojíme prsty a jdeme směrem dolů. Tak ještě, opět jdeme směrem vzhůru, rozevíráme prsty, jdeme na levou stranu, otáčíme dlaněmi, díváme se za sebe, vracíme, srovnáváme dlaně, jsou naproti. To samé na druhou díváme a jdeme zpět, prsty jsou na sobě a jdeme dolů. Jím to ukážu ještě ze strany, jdeme svou ruce, dotýkají se, jdeme vzhůru, rozevíráme prsty, otáčíme, dívám se na sebe, vracíme. Na druhou stranu vracíme, spojíme prsty a jdeme dolů. Vedeme masáž, která aktivuje náš žlučník. Vneme dlaněmi o sebe do tepla. A nyní takhle po stranách hlavy jdeme jakoby nahoru rukama. Teď takhle masírujeme do zádu náš krk. Jdeme až na trapézy a nyní z trapézů jdeme takhle dolů. Tady se dostaneme do podpaždí a jdeme směrem dolů až semhle do této části. A nyní přesuneme ty ruce takhle na strany a takhle po stranách těla. Takhle jdeme směrem dolů a přejdeme potom takhle nárt a prsty. Opět se narovnáme. A opět jdeme takhle rukama, masírujeme hlavu do zádu, kršní pátev až na trapézy, z trapézu jdeme takhle dolů vedle těla, jdeme po straně, jdeme tadyhle na tuhle kost, nyní na ní z ní takhle vrátíme, takhle na bok a takhle po straně našich nohou jdeme dolů, jdeme i naše prsty, nárt i prsty. Tak a můžeme ještě opakovat. Jdeme dolů, kršní pátev, v trapézi, nyní přejdeme takhle do podpaždí, jdeme dolů, tady je tu přední část, tak tady máme tu kost, nyní jdeme takhle do boku, do strany a jdeme dolů, tady přejdeme nárty a prsty a tuhle masáž opakujeme alespoň 8krát.
Tohle teda byly cviky podle čínské medicíny a čínského cvičení Qigong zaměřené na náš žlučník. Tak vám přeji, ať vám tyto cviky pomáhají a mějte se moc pěkně.